Jmenuji se Jaroslav, narodil jsem se do nevěřící rodiny, kromě babičky, a ta si hrozně přála, abych byl pokřtěný. Tak jsem byl pokřtěný v římskokatolickém kostele, ale tímhle pro mě nějaký křesťanské věci skončily. Krátce po revoluci jsem na popud svého nejlepšího kamaráda navštívil hernu, který k nám dostali proudit krátce po revoluci, a hra, která mě připadala ze začátku neškodná pro pobavení, že si přivydělám pár peněz, tak se pro mě stala osudnou a já těmto hracím automatům jsem propadnul. Narodili se mi dva kluci, kterým je teďka 14 a 16 let, a dařilo se mě své hraní důkladně tajit. Má manželka o tom několik let nevěděla. A když to všechno prasklo, tak už byl dluh 2 miliony korun. Já jsem ani neviděl, jak mi kluci rostou před očima, protože měl jsem v hlavě jenom kde sehnat peníze a jak si vymýšlet další lží pro opatření peněz. Nastoupil jsem v průběhu 5 let 4 závislostní léčby, které mi nepomohly. Ani lékaři, psychologové, psychiatři, nic nepomohlo, a čas mě zavál do Plzně, kde jsem chodil na terapie, a furt jsem si vymýšlel, neříkal jsem úplnou pravdu, prohrával jsem dál svoje peníze a už mě život nebavil. A jednou, když jsem takhle měl krátkou chvíli, tak jsem na internetu přitom, když jsem hledal svou pátou léčebnu, tak jsem narazil na stránky Hledám Boha. A tam jsem si mohl vypsat o svým problému. Tak jsem toho využil a napsal jsem tam, odepsal mi pan René, který mi začal vyprávět o Bohu, o panu Ježíši, jak on přišel k víře, a mně se to pěkně poslouchalo, ale i když jsem tomu nerozuměl, tak jsme si psali dál. A potom mě René říkal, ať si čtu v Biblii. Tak jsem si četl v Biblii, vůbec nic mi to neříkalo, vůbec jsem tomu nerozuměl. Ale prostě četl jsem dál, vytrval jsem. A najednou jsem v tom uviděl pěkně několik let, co jsem všechno prováděl za ty špatné věci, jak jsem lidi klamal, jak jsem okrádal. A prostě celý ten svůj život se mě zpětně promítnul, tak jsem se v tom uviděl. Mě z toho bylo úplně špatně. A potom jsem začal chodit do církve v Plzni, kde jsem se zúčastnil biblických základů a následně jsem byl pokřtěnej. A vlastně uvěřil jsem v Boha, přijal jsem do svého srdce Ježíše a bylo mi hrozně příjemně. A jsem si říkal, to ani je to zvláštní uvěřit v něco, co nevidím, na co si nemůžu šáhnout, ale prostě je to tak, já jsem to přijal, protože mě vůbec nic na světě nepomohlo. Ale od Boha jsem dostal tu milost a nyní už nemám potřebu hrát a v hlavě to vůbec nemám. Pro mě v církvi jsem našel bratry a sestry, našel jsem tam zázemí a novou rodinu a stalo se to pro mě vším a vlastně jsem našel nový smysl života. A moc bych to všem přál, který ještě Boha neznají, tak aby mohli jednou okusit, jak je Bůh dobrý.